Takže, čauky. Takže holky, vy jste mi říkali, nebo jste mi psali, že jste viděli, že tady mám nový nějaký stoleček vedle postele, jo. A já jsem vám říkala, že mám a že v tom mám kosmetiku. Tak vám to chci teďko nějak ukázat. Vypadá to z dálky asi vlastně nějak takhle. Tady mám takhle nějakou židli a tady mám takhle to. Je to malý, jo, mě to ale stačí na ty dvě moje kosmetický ty, jo. Takže čím začnu? Tady štětečkama. Tady mám nějaký tady ten, jo. Ne. Docela ale vyhovuje, je jemnoukej, jo, prostě krása a tady to. Tady to je taky jemný, ještě už jste, ale vlastně všechny jste viděli, kromě tady toho. Já mám všechno úplně ty samý foto. No, potom tady vlastně, tady mám kapesničky normální, jo. Tady mám uchošťoury, tady mám krém od Dove a nějaký tamponky a tady mám od Tesco, jo. Tady kapesničky lehčen, takže takhle. Ta by byla hlavní část a tady mám ještě takhle dvě ty voňavky, jednu od FA a jednu od Rexona. Tak. Potom tady mám takhle zrcátko. A jdeme rovnou na první šuplíček. Ten vypadá nějak takhle, tady mám takhle make-upy a pudr, nějaký řasenky, nějaký oční stíny, nějaký rtěnky tady takhle a nějaký balzam a nějaký jeden kufřík a jednu nějakou paletku, teď. No, takže nějak takhle to mi tam hází můj tatínek, milovaný. A tady mám takhle make-up od Avonu, jo. Tady mám třpytky od Alverden, to jsou jenom nějaké blbý třpytky. Tady mám pudr od Cantere. Tady mám make-up od Alverden. A tady mám řasenku od Alverde, jo. Nějakou řasenku od Dermacolor Magnum. Nějakou zdobnou od Fleur de Santé. A nějakou od Oriflameu, myslím. Jo, od Oriflameu 3D. No. Takže takhle. A potom tady máme ještě nějaký oční stěny a ty se vůbec nezměnily. Tady se vůbec nic nezměnilo, akorát tady to, jo. Potom tady mám takhle v tom rohu ty rtěnky, jo. A to tady mám od Baleji, takovej hezký balzám. Potom tady mám od Oriflameu takovou rtěnku, ale sice jakoby hodně sytou, ale jako hezkou i pigmentovanou hodně. Tady ta od Cantere, to jsem takovej sadu jsem stala pudr a rtěnku zdarma. Jo, takže takhle. A od Lobelo tu, jo. Ta už mi teda dochází, protože mi strašně vyhovuje, jo. Takže to už mi skoro dochází, jo. A jdeme na ten kufřík tady, jo. Počkejte, já musím otevřít. Takže vypadá asi nějak takhle, má to strašně hezký barvy, má to asi jenom 2 tvářenky, to mě teď naštvalo. A tady měl takhle 2 rtěnky, ale ty jsem někomu buď dala, nebo nevím. A tady mám takový ty patlátky byly a já je vyhodila, protože to mi tam strašně jako štvalo, já to nesnáším. Takže tohle, to jsou oční stíny a tohle je z toho ještě, jo. A tady takový ty velký, obdélníky, tak to jsou tvářenky a tady ty 2, myslím si, ty 2 hnědý, tak ty jsou na obočí. Tak, že tady mám takhle 2 laky, úplně úžasný, ale strašně už starý asi. No,
Takže první kufřík. A tady mám takovou paletku. A to je takováhle. Tady to na to sklo se nekoukejte, protože to je prasklý, jo. Takže tady ta část je 8 stínama, jo. Dnes tak to můj takový ten štěteček. Tady to jsou tvářenky, ale já je vyhodila, nebo si mi ztratila, nevím. Tady to jsou tvářenky. A tohle to jsou lesky narty. No, už tam není žádný teda. Ale jako... Protože mi strašně vyhovovaly, byly strašně pigmentované. Takhle vypadá spodní díl. A spodní to už mám takový jakoby kosmetický i trochu nekosmetický, to vypadá zhruba nějak. Promiňte, to vypadá zhruba nějak. Takhle, jo. A tady mám takový jakože umyčky i čelenku, ale to mám teďko na hlavě, ani nevím proč, ještě od rána. Takovouhle čelenku, jo, strašnou. A jako aspoň nějakou, že tady mám, jako když se vládnu líčím. Tady mám hřeben. Potom tady mám takovýhle jeden krém, jo, odličovací, jo. A tady mám jeden krém. Tady mám teda lesky na ty a tady mám ty vzorečky krému a ty mi tam přibyly docela i, takže ty vám akorát teď ukážu. Počkejte, já to musím otevřít. Jo, takže tady mám takhle. No, jo. Tady mám jeden takovejhle. Já ho používám na všechno, na obličej, ale nejvíc na bázi pod oční stíny. To je nejlepší tady ty dva. I když tady ten má být na masáž, jako, takže mě vyhovují tady na to. Jak říkám, nějaký mi tam přibyly, nějaký ne, takže já to vemu od zhora. Tady mám nějaký od Avonu, Skin Soft, Creme Body Wash, jo. Nějaký takovýhle. To je, myslím, že to samý, akorát, že to není, to je Bath and Body Oil, jo, od Aniv, od Dermacool, od Oriflameu, od Avonu, jo, od Avonu, od Avonu, od Avonu, to je ale ten, to je tohle, to je, myslím si, že ten šampon, jo. Tohle je od Dermacool, Elixir nějaký, od Eucerinu a tady ty už vlastně všechny skoro, no všechny už úplně znáte, no. Takže ty už vám ukazovat nebudu. Takže tady to by bylo pár mých vzorečků nových. Jak říkám, prostě jich není nějak extra, jo. Jdeme dolů, tady mám ještě nějaký dva kufříky a ty fakt otvírat nebudu. Tady mám zase nějaký kosmetický a tady mám zase nějakou manikúru, jo. No. Takže takhle. A tady dole mám takhle to úplně vzadu, nevím jestli ho uvidíte. Tam mám košíček na vyhazování těch. No, takže to by byl můj celý kosmetický, vlastně takový malý stoleček.